To je bleská takhle celou dobu. Jo. Takže máme 3 papriky. Vidíte, jo? Pojď blíž dělí. Tak jakou zkusíme první? Žlutou. Tak fajn. Jasně, nakonec. Pust něco na mobilu. Je to libová. Tak počkej. Ne, nebudeme spočítat, jsme slyšet. Fuj. No tak jakou teď? Musíme to nějak nechtrát. Zelenou. To je světlá, fuj. Ne, dáme právě světlou. Pak tmavou. Musíme to třídit, ty vole. Dáme. Fuj. Fuj. To je můj vkus. A teď já jdu do toho konce. Čekej, pojď. Fuj, co to je tady. Učitel. Tak to je humus. Ty bylo to na mě nějaký černý totiž. Hej, musíme to třídit, vole. Já to třídím. Čum do toho pelikána. Jde se otáčet celou dobu. Hej, cože? Hej, to úplně, Hej, cože, čum na to. A tady úplně z téhle strany takový smící se víc, kdy úplně, a tady. Počkal. Ty mám vystýhle. Jo, jasně. Nevíš, co tady úplně. Nemohu chuť na bongo. No, ty jsme po bongu. Ne, počkej. Úplně. Ty vole, dal bych si bongo. Ježe mě, to tak mazet. Mi dej taky, vole. Bez tak to tam Chceš? nebude, víš co, bude to... Já si dám. Bez tak to tam nebude vidět na ty kameře, a budem tady jak zamaganý. Jo, no. Dáme jí do dobrých. Hej, jdu se tady úplně. Jak jdu dělat krávy do píči. Já to hodila mezi ty dobrý. Ty vole, fuj. Proč ty žlutý takový libový? My to pak budeme ale žrát, vole, s krámama. Hele, to taky mazec. Vidíš to? Takový ten nos, prostě to je část obličeje. No jasně, jdu taky Z čarodějnice. Ty jsi ale svině. Já jsem větší svině. Mám víc nos dolů. Ne, já mám víc nos dolů. Chceš se vsadit? Hele, chceš se vsadit? Já mám víc nos dolů. Ne, já. Tu dávám, kdo je dobrý. Hej, počkej. Jo, jdem spářit papriky. Počkej, nějaký, kde můžou být pěkný děti tady. Jako fakt? Tak já jdu taky spářit. Počkej, to je dobrý. Jo! Spářila, ne? Co na to jako divnýho jí to strčilo, ne? To krásně zapadá, koukej. Úplně to stalo zapadá, koukej. Ty vole. Ty mi tady vyhrají, čím na to. Hele. Jak to opravdu slyšela z toho? Jo, dobrý vám to vypadlo. Dobrý vám to vypadlo. Hele. Jsem silná. Ty děláš ty pěkný. No co? Jsou naše, vole. Ale to je špatná. Jdeme lámat před kamerou. Určitě to je dobré. Hej, tady jsou sem pěkný, jo. Jo, no, tady máme co lámat, vole, tady ta. Ty Silná nikčelo. hele, tohle je pěkná. Hej, počkej, já mám nápad. Hej, nazbírej si ty malý a jdeme dělat témula. Počkej, já jsem vypadá velký právě. Já mám 3, víš co?
Počkej, hej, ty jsou úplně bolí na to, čím na to. Počkej! I to ujíždí po té paprice. A počkej. Opiče se dala vrátit. Hej, počkej. Jo. Paprikové, co to tady vyházíte? Musíme třídit papriky. No ale koukám, že to házíte 5. přes 9. No. Vy třídičky. Pan Houdek tu náhodou není. Ten, myslím, naposledy jsme tam byl, tak byl to jakoby v tom, jak se tomu říká. Jo, domečku. No. Tak já se podívám. Dobře. Dělej. Na videu. Jak ty se nepodívá? Je na videu. Ty vypadá jak zvolená opa. Počkej, to je dobrá. Takže se to nevyšel. Jak to bolelo, to papriko. Hele. Okay. Na to. Já si říct, že kdyby byla silná. Ale lámeš, doufám, ty špatný. Jo, jsou ty malinký, ten dávno budem. Fuh. A teď úplně. Tak okej, a to bude dobrá. Tak to 3, 4 takhle. Tady jsou dobrý. Hej, ale to strašně smrdí. Tohle úplně nahnila. To úplně schnila, koukej. Úplně někde prasno. Já zničila dobrou. No, co já už zničila si z toho. Mazec. A teď. Ty vole, to je vycáklo. Ty vole, to už si kýbla. Musím si na další kýbla na špatný, vole. Pak to video pošle, že se na to musím podívat na doma na netu. Na počkej. Víte, jak chlap dutej a plnej semen. Ej, cože? Ty jsi ustá? Jsou dutý a plný semen. Víte, jak chlap dutý a plný semen. Fuj. A hnusný. Jo, no. A smradlavý. Přesně. A špinavý. A v některý je možná i salmonella. Hej. Nebo AIDS. To se to slíklo jak banán. Tvůj. Tady markéž. Nejdi do píči, mě to jde do toho voka. Jo, sorry. Tu dám taky, vole. Já mám za ně spojivek. Hej, tak.